vlastně jako první, co vám vyvstane, je takový ten adrenalin, že už, protože to je vždycky, tady s panem Krausem, to je vždycky adrenalin. Už jsem jednou byla, teď jsem vlastně po druhý. No a těším se na to. Hlavně je super, že se tady dá hrát, že se tu dá hrát živě. A takových pořadů už prostě vlastně v televizi moc není. Takže to jako velice kvituju. A ten jeho formát se mně prostě líbí, jak on to dělá. Líbí se mi jeho know-how, což je to, že vás prostě umí utáhnout i na vařený nudli. A prostě, když mu na tu koloběžku jako naskočíte, tak vás úplně rozcupuje. A to se mně hrozně líbí. No, tak snad se mi to nestane dneska. Ne, tuším. Vím, že ho zajímá politika. Můj nevlastní bratr v politice je. Tak to jako doufám, že vezmem tak jako okrajem. No a pak si myslím, že zase opět by mohl zamířit na nějakou inseminaci. To už jsme v minule jeho talk show jaky probírali. Takže vlastně jako upřímně, když jako teď o tom mluvím, tak vůbec nevím, co mi čeká. Ale v tom je to právě dobrý, že se vlastně na to člověk nemůže nějak jako připravit. Prostě, a to já mám ráda, prostě buď to ze sebe jako člověk udělá úplnýho blba a to mě prostě nevadí, protože si myslím, že člověk by si měl ze sebe dělat prostě srandu a neměl být furt jako, že je strašně chytrý a to namachrovaný. Takže vlastně já se na to těším, to bude fajn. Já doufám, že jo, pokud mě členové kapely Monkey Business nevyhodí, tak si myslím, že už jenom kvůli téhle fantastické kapele s nima budu hrát dál. A doufám, že zase se mně podaří nastřádat nějaký svůj vlastní autorský materiál a že zase z toho budu dělat nějakou desku nebo nějaký koncert. Takže já prostě mám tu hudbu jako vášeň, to je prostě moje vášeň a nechci se jí vzdát, protože to mám v genech a myslím si, že ať je to všelijak a občas to vypadá černě, tak si myslím, že bych to prostě měla dělat, protože mě to svým způsobem dělá šťastnou a to je důležité. Jo, já se těším, já jsem si teď dobře popovídala s kapelou a s Davidem Krausem, takže já se v rámci možností těším. Doufám, že tady nezvorám píseň, kterou mám hrát, protože ji hraju s Looperem, což je taková krabička, která smyčkuje a vy si vlastně tu píseň tvoříte sám. Takže na to se jako trošku musím ještě psychicky připravit. Ale jinak si myslím, že jsem v dobrém rozpoložení a rozmaru.